Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Zdeňka Huňáčková. Paní Zdeňka Huňáčková, my jsme vás pozvali zejména proto, že vy provozujete nahou jogu. No, já na to můžu říct jenom ano. No, tak je to tak, že jo. A mě to zaujalo, proč nahou? Jako, jak se liší nahá joga od oblečený jogy? No, tím, že jsme tam nazí. Děkuju. Tady my jsme se podívali, my tady máme takovou ukázku. Nevím, jestli jste to viděla, ale to je asi taky nahá joga. To je krásný chlap. To na nahý jsou tutově, to vám můžu říct. No, to je jak u nás, no. To je jak u vás. A vy jste se inspirovali něčím takovým? Tam hrozně záleží, jaký místo chytnete. Abychom se nehádali, tak my jsme takhle vedle sebe do... Jo, to je lepší, jo? Tady, když člověk chytne blbej flek, tak jako záleží. Může prožít jako krušný chvíle. Jako proč tam jste, že? Jestli se chcete dívat na ty ostatní, anebo zavřete oči. A... No dobře, já zavřu oči, ale my jsou... A meditujete. To není jenom věc zraková, že? No to není věc zraková. No, ne, to je tak... jako, že se... Já vím, ponoříte. Ale... No, já se ponozím, ale občas mě něco může vyhodit z toho. Jak... No, to jo, jo, no, třeba zkloubený rameno. A... No to ne, tak tam může být přede mnou cvičenec, ten měl v poledne čočku, ale... Zase já se hned proberu z jogy, ale... No právě musíte jako střídně jíst ten den, když jdete den. Cvičit. Jo. No ne, já to jenom říkám, že jsem no. dostal takovýho stavu, že no. jsem ani nechtěl, ale... A jak vás to napadlo? No tak... Že to tady nebylo, nebo ono je toho no, málo, ne? No, to tady není, no. Není. Není. A vy to děláte s panem manželem? No, tak nás tak napadlo, že bychom dělali něco spolu, no a tak přece to nebudeme dělat v oblečení, že? Tak... Tak spousta věcí říkali, se dělá v oblečená, že... ale... No, ale tak jako jsme si říkali, že tak rádi jako nahatí jsme. Vy jste rádi nahatí, jo? Ano. Kolik let jste nahatí? Tak 30... No tak jako člověk se narodí, že? Nahatej. No tak to je jasný, pak, v saku by šel těžko ven, ale... Jasně. Ještě by si utrál koflíky se slovo. To by byl ten pomačkanej dress code, že? Ano, zase, ne, tak no. to já vím, že člověk se narodí na to. Tak byste, to, tak byste ty no, na turisti nebo z tomu říká, že jo? No, tak... Návrat v přírodě. Jako. Ano. Ale třeba no. tak na nákup nebo to na sebe něco jo, hodíte. Se občas se oblečem. No. Občas takhle. Jo, ale jo. doma net hopla dolů všechno. Jo, jistě, samozřejmě. Jo, a třeba když se opaříte někdy, ne, hrozí něco? Jsme šikovní. Jo? Jo. A vy jste byli vždycky takhle na turisti nebo postupně spolu jste k tomu dospěli? Postupně. Postupně. No, ale tak je to tak těch 30 let. 30 let. No a pak jste si mysleli tuhle tu nahou jogu. Ano. A tak jste, jak jste to, tak jste to sami zorganizovali? Tak jsme to sami zorganizovali, no. A kdo se přihlásí, kdo chce chodit na nahou jogu, což už z toho názvu. A jogu jste nějak znali, nebo? Ne. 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 Hlavně být nahý a po no, spolu. No, jistě, no. Tak, tak jsme jenom tak jako, podívali jsme se na seznam sportu. Na sebe, ale jo, tak je na seznam. Podívali jsme se na sebe, dobrý. Podívali jsme se na sebe a řekli jsme yoga, podívali jsme se a řekli jo. Jo. A tak jste pozvali. Nebo jste dali nějakou nabídku, že ano, můžou ano, lidi, co ano. chtějí to. A no. vy se scházíte, kde máte nějakou tělocvičnu? V sále. Sál. Normálně tadeční sál, tak my ho používáme Aha. na nahou jogu. No a jaký se, kolik se přihlásilo lidí? Bylo to zájem? Hodně. Hodně? Hodně. A věková kategorie? Věková kategorie od těch, tak študáci, od těch 19. Pozor, nechtě, neměli ty študáci představu, že tam bude něco jako lepšího? No, študáci ani tak ne, ale ti starší jsou někdy takový. Starší chlapi jako. Jo. No, tak oni to brali, že jogu si představuje každý jinak, že jo? No, tak oni to slovo nahá, to je tak jako chytné vždycky za srdce a říkají si sakra, co se tam bude dít. Dít, jo. No. A ty byste nějak poznali nebo vyřadili, nebo mě to nebavilo pak to soustředění? No tak...
když jsme si to sami vymysleli, tak si aj ty lidi sami vybíráme, takže nejdřív jako mail, telefon a uvedeme to na pravou míru, takže jako většinou odpadnou. Že jim řeknete, tam se ale opravdu dělá tam yoga. Tam se fakt dělá yoga, řekne, no, tak to nemám a zájem. A to kašlu, tam nejdu. No a teď, když tam přijde a jste nahý, tak vy děláte cvičení, jako, a to jste si teda nastudovali? No, máme normálně jako cvičitelku jogy, která... Že vy máte najatou cvičitelku, ano, jo? Ano, akorát teda musí být nahá. No, to je jasně, aby byl výsměch, aby byla no, oblečená. To by se nám třeba taky mohla smát, že? Nebo no. Mít. Teďko, když třeba chodíte v zimě, máte tam dost teplo? Máme. Jo? No. Doma taky máte dost teplo? Máme. Topíte si navíc asi, ne? Nebo jste i otužili? Jsme i otužili, no. A na dovolenou jezdíte na nudistický pláže? Jedině. Jedině. No. Vy v oblečení vůbec jako v létě nesnese? No, plavky nemáme, to vůbec to ne. Se u nás nevede. A když víte, no. Jako v plavkách, tak fuj. Je. No, jak to může chudá, chodit? Jak to může být? No. No a kde jsou nejlepší nudistický pláže? Takový no, tak jako opravdu jako nejblíž dobrý. Nejblíž to máte do Vítně k Dunaju. Nejblíž, ale nejlepší. Jako. No tam jsou úžasný. Jo? No. A čím jsou, že tam je jako hodně naháčů nebo pěkný naháči? Tak kdo je nahej? Každý, kdo je nahej, tak je pěkný. Prosím vás. Tak v tom si nerozumím. Vy už děláte tu selekci, no tak jako... Já nedělám selekci, ne, tak já jsem pár zralý nahých lidí a není to vždycky jako za všem. Ano, tak jo, tak... Někdo vypadá líb oblečený, někdo. No tak určitě, no, ale tak člověk to tak nebere, no. No, někdy bere, no. No, tak protože někdy... Ono vám to nedá, ono si no, to jako nelze přehlídnout někdy. No tak někdy to nepřehlídnete, tak nahej, ale vás jako, to jako už to tak neberete. Jako... No vy ne, když jste takhle no. Zkušený. Ale prosím vás, tak to byste začínali ještě v komunismu. Jako s tím vyslíkáním? No. No jo. No proč a doma jako dřív jste normálně chodila v šatičkách jako malá holčička? Jako malá holčička jsem byla oblečená. Oblečená. A tohle to pak, až když jste se jaksi osamostatnila, ano. Tak šaty dolů. Dospěla jsem, tak jsem se vyslíkla. Tak jste se vyslíkla. Jo. Jo? A pan manžel taky takhle nahej doma? Ano. Do práce ale se oblíkne. Ano. A máte nějaký kamarády, co kapčou na návštěvu, svlíknou se a pobídete si jako? Tak když se chcou třeba teďkom v létě vykoupat, tak... Ne, myslím domů, že si pozvete kamarády na turisty a všichni se svlíknete a tak ne, nějak si tak pobídete. Ne, tak to zase tak jako není nutnost. Ne, já myslím jenom tak, jako kamarád nebo kolegy z pláže nebo někdo. Ale tak jako když by se chtěl někdo u nás vyslíct, tak mu nebudeme bránit. Zdeňka Uňáčková! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.